Čus, já jsem Spike a jsem jeden z členů Spike Masters. My se jdeme podívat, na jakých bestiích od CZCčka tady budeme hrát a hlavně na kterých bestiích a na kterých periférkách budete hrát i vy, který se dostanete semka do headquarters v Praze. Máme tady herní židli, podložku, myš, sluchátka, hlavně 240 Hz monitory, což při Valorantu je jeden z největších základů. No a zároveň 3 typy herních stolů, který rozhodně potřebujete k hraní a byste předvedli ten nejlepší možný výkon. No a hlavně to nejlepší, o co se vlastně tady hraje, jsou ty prsteny, které vidíte i na mé ruce, popřípadně řetízek, když někomu nebude ten prsten. A vůbec to, že jste se zúčastnili Spike Masters, že jste porazili nás, Spike Mastery, a nic jiného, než tohle úžasné místo na vaše hraní. Herní periferie, na kterých budete hrát, včetně nás, máme tady herní myšku od CZCčka, tomu podložku a mechanickou klávesnici. Mimo jiné, nejsou tady čistě periferie jenom na hraní, ale taky na streamování, a to znamená jedno. My, Spike Mastery, rozhodně budeme streamovat na svých kanálech, takže pokud tě bude zajímat náš konkrétní pohled, tak rozhodně doraž na naše kanály a rád ti ukážeme, jak nám tady v téhle hře budou padat hlavy. No a co nás tryhardery nejvíc zajímá, tak jsou vnitřnosti téhle bestie od CZCčka a to počítaču, na kterým budeme my, Spike Mastery, hrát. Jdeme si ho rozebrat a jdeme kouknout, co je vevnitř. Tak máme procesor i9, dále grafickou kartu 3060, 12 GB, dále 16 GB RAM a hlavně M2, 1 TB SSD. To je rozhodně počítač, na kterém budete mít to nejlepší prostředí na to zdorovat dalším budoucím Spike Masterům. Na třešničku na dortu máme herní monitory Dell Alienware 240 Hz. Takže rozhodně se máte na co těšit a o co bojovat. Tohle za mnou je studio Valorant Headquarters a rozhodně hardware, na kterém si chcete zahrát.